Vnímání korupce zahraničními experty je něco jiného než vnímání korupce občany dané země. A je to ještě něco úplně jiného než korupce ve skutečnosti dané zemi, jaká je. Můžeme to vidět například v případě zákona o státní službě v České republice. Tento zákon schválen je, ale odpolitizovanou státní správu díky němu nemáme.